Maše bába, maše bába, maše bába, maše bása bába, maše bába, maše bába, maše bába, maše bása bába. הלכתי קילומטרים לא שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר אבל אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל העיר הזאת ממש חלמתי חלום ואני מחפש את הפה שבו אני אמת אף אחד לא השאיר לי קשר בצד של הבריכה אבל אין במים ערום על הבמה To je diamant! Kopu! To chci! Diamant! Ježiši, co to je? To je nějaká past, já nechci! Pomoc! Dobrý. Ne, umřel jsem! Umřel jsem! Nevadí. Viděli jste tu past? Tak teď si ukážeme, jak na ní. Je to velmi jednoduchá past, která vymrští vašeho kamaráda nebo nezvaného hosta nahoru. A jak dopadne, tak se zabije. Je to 100%, ale nesmíte tam jakože nic plíst, ani tu výšku. No ono je to lehký, to zvládnete, to je úplně jednoduchý. Takže najdem si nějaký super místo. Já si teda dám game mode a tady takhle si vykopím 1, 2, 3, 4 bloky. To já tuším, jo. Takhle si uděláte díru, to jsem nechtěl zrovna. Tak, uděláte si takhle okolo díru a dáte tam TNTčka a i tady. Jenom takhle. A tady dáte všude a i do těch krajů. Tak a teď si dáte ten tady sem. Jo a žádná voda tam nepatří, jo, nezapomeňte. A teď semka dáte sandstone a na to pressure plate. Ono by to v hodně vypadalo takhle. Můžete tu past dát a i jakože do baráku. Kdybyste to měli takhle všude okolo z toho. Já to vyzkouším, jestli to jakože vypadá líp. No ono to není moc vidět na tomto pressure plate. Skvěle. No, takhle to vypadá líp, kdybyste to udělali někde, kdybyste měli jakože takhle podlahu, třeba to není moc poznat, že tam je. Tady dáte nějaký lákavý blok, který by třeba blbeček chtěl, tady například diamantový orečko. Takže jak už jsem ukazoval předtím, subjekt přijde, já jsem si zapomněl dát krumpáč, to se mi vždycky jako taková prkotina stane, že něco zapomenu. Dáme si krumpáč, takhle si dáme to a takže blbeček přijde, řekne si hele diamant a víte co, já to zahraju. Wow! Diamant, na to si musím vytáhnout krumpáč. A víte, co by se stalo, kdyby na tom diamantu nestál? Diamant by spadl, možná. A v tom případě by stejně zmáčkl páčku. Mohl by subjekt mi mohl utíct, ale většinou si toho nevšimne, že tam padají ty skřičky. Takže ho to stejně vymrští a stejně umře. Takže tohle to byl můj první tutoriál na takovou lehkou past. Dávejte lajky, odběry, ať vám žádné moje video neodlítne někam do halelu, jak já teď, třeba teď. Takže dávejte lajky, odběry a nezapomeňte nechat koment. Jo, tu past bych byl rád, kdybyste vyzkoušeli. Vymyslel jsem ji, nevím, jestli teda už ji někdo udělal, a pokud jo, tak mi pošlete kdo, jméno, a když někoho s tím vytrolíte s tou pastí, tak bych byl rád, kdybyste mi napsali, že jste to udělali a že to bylo dobrý. A taky můžete odebírat a dávat lajky. Takže já se na vás těším u dalšího videa. Určitě půjdu natočit na druhý, aby tam nějaký ty videa byly, když mám nový channel Mikyáš Craft. Takže s vámi loučím a čau.